Udoui, otec krásné ženy na světě, standard krásné ženy stanovený Udoui, existuje 33 podmínek ve standardu krásné ženy. Žena, která splňuje všechny podmínky, je krásná žena. 1. Výška je mezi 1,64 metrů a 1,70 m. 2. Hmotnost je mezi 50 kg a 60 kg. 3. Velikost prsou je mezi si i a i. 4. Úhel mezi uchem a obličejem je mezi 170 stupni a 175 stupni. 5. Úhel mezi dvěma stranami brady je mezi 100 stupni a 115 stupni. 6. Na tváři velikost krtek je mezi 0 mm a 0,5 mm. 7. Šířka oka je mezi 1 cm a 1,1 cm. 8. Na horním konci oka není žádná konkávní linie nad 3 mm. 9. Vzdálenost od horního konce oka k obočí je mezi 1 mm a 2 mm větší než šířka oka. 10. Obočí se naklání vzhůru mezi 5 stupni a 10 stupni. 11. Vzdálenost mezi dvěma oči je mezi 3 mm a 6 mm větší než délka jednoho oka. 12. Šířka nosu je mezi 3 mm a 6 mm větší než délka jednoho oka. 13. Šířka úst je mezi 0 mm a 5 mm menší než vzdálenost mezi dvěma duhovkami. 14. Tloušťka spodní hortu je mezi 0 mm a 1 mm větší než šířka oka. 15. Horní rety je mezi 1 mm a 3 mm tenčí než dolní ret. 16. Svislá vzdálenost mezi spodním koncem nosu a horním koncem horní hortu je mezi 1 mm a 2 mm větší než tloušťka spodní hortu. 17. Vzdálenost od dolního konce dolní hortu k dolnímu konci brady je mezi 2 mm a 5 mm menší než vzdálenost od dolního konce dolní hortu k dolnímu konci nosu. 18. Svislá vzdálenost mezi spodním koncem oka a spodním koncem nosu je mezi 0 mm a 5 mm menší než svislá vzdálenost mezi horním koncem horní hortu a spodním koncem brady. 19. Svislá vzdálenost mezi horním koncem vlasové linie a horním koncem obočí je mezi 0 mm a 5 mm menší než svislá vzdálenost mezi horním koncem oka a spodním koncem nosu. 20. Čelo se naklání dozadu mezi 15 stupně a 20 stupni. 21. Oko je mezi 6 mm a 1,2 cm za čelo. 22 Průsečík vodorovné linie na horním konci oka a nosu je mezi 0 mm a 2 mm za čelo. 23 Průsečík vodorovné linie na spodním konci oka a nosu je mezi 2 mm a 4 mm před čelo. 24 Bradaviční vádo dopředu mezi 1 mm a 2 mm. 25. Brada je mezi 0 mm a 2 mm začelo. 26. Dolní ret je mezi 4 mm a 6 mm před bradou. 27. Horní ret je mezi 2 mm a 4 mm před dolním mrtem. 28. Ústa se naklání dopředu mezi 10 stupní a 15 stupni. 29. Úhel mezi nosem a ústy je mezi 90 stupni a 95 stupni. 30. Nos je mezi 1,3 cm a 1,6 cm před ústy. 31. Když se směje, exponovaná část nemá žádné dáseně nad horním koncem zubu. 32. Když se směje, vzdálenost mezi exponované zuby je mezi 0 mm a 0,5 mm. 33. Když se směje, exponované zuby jsou úhledně uspořádány.